4, 5, je to očíslování vlastně jakoby kvality signálu. Pětka je jakoby nejvíc, jo, ta jednička je vůbec, dvojka je jako jenom útržky, trojka už je stabilní, ale vypadává, a čtyřka je taková pochroumaná, ale stabilní. Takže my slyšíme asi tak za 4. Můžu? No, jo. Jednotka diverzantů se hlásí z Radyně, jsme v pořádku a naživu. Ne na dlouho, nejde úplně. Předpokládaný návrat na základnu za 2 hodiny. Předpokládaný návrat na základnu zhruba za 2 hodiny. OK, jednotka, OK, základna konec. No. OK, Radyně konec.